Už jsme zpátky ve studiu a měli bychom mít připravenou také v hale první z respondentek Simona Baju z Prostějova, tak dobrý večer. Dobrý večer. Tak v první řadě bychom samozřejmě chtěli pogratulovat k tomu, že série zatím stále nekončí. Tak jak moc těžký to byl dneska zápas, protože my jsme se ptali i třeba před zápasu trenéru, jak je to s teplotou v hale. Trenér zmiňoval, že to tam je naprosto v pohodě, tak možná z pohledu hráčky by nás to zajímalo i tenhle aspekt. Naprosto nesouhlasím, bylo strašný teplo, strašně se mi potily ruce, špatně se nahrávalo, jako fakt ten hit byl znát, takže nesouhlasím. Jak moc těžký to byl dneska zápas, protože přelévalo se to z jednu stranu na druhou, no z jedné strany na druhou, nakonec vám se podařilo být silnější v tom závěru, který byl také hodně napínavý. Tak já musím říct, že jsme nevypustili jeden balón, i když jsme prohrávali o dost bodů, třeba ve druhém setu, tak jsme to nevzdali a pořád jsme bojovali a jako tím to se nám prostě vyplatilo, že jsme jeli do konce a trošku jsme zlomili takhle soupeře. Ahoj Cipo, tady Míša Doležalová. Ahoj. Já se teda přiznám, že jsem typovala, že vyhraje Dukla 3-1. Protože jsem měla takový pocit, že už jste jako hodně i fyzicky zvadlí, protože Veronika Trnková na začátku trošku říkala, že už je to takový boj i sami se sebou. A hrozně mě ten výkon překvapil pozitivně. A chci zeptat, s čím vy jste nastupovali do toho zápasu? Věřili jste tomu pořád, i když jste hráli na Dukle a měli jste vlastně, byli jste takhle u zdi zahnaný? Tak my jsme si řekli, že tam vypustíme duši, že tam fakt necháme všechno a aby se to rozhodlo u nás. Takže my jsme to tam fakt nechali, povedlo se a budeme hrát u nás. Bylo to vidět. Tak máš tam, Míšo, ještě něco, nebo už necháme Simču odpočinout? Ne, ona vypáří, za chvíli vypaří i přes ty slova, že tam je zima, tak vypadá, že už toho má dost. Tak Simona, moc děkujeme za rozhovor, ještě jednou velká gratulace a běžte odpočívat. Díky moc, jo, jdem na relax.